to bude malej dolů jak svině. No. No fakt ty koky. Tak jsem aspoň úplně nekecal. Špica, jedu ven. Takže se bude jmenovat Sintrová, Krystalová, nebo jak? No Sintrová. Sinterlujuk. Sinterlujuk. To je fakt maďarský. No, říkají Sinter, nebo nevím, jak to vyslovují. Češko-maďarština. Pánové, Jsme vykopali iniciálnu Špica. kvěpasť. to Gabana sere, ještě doví, že zapomněl vykopat to, co si odstřelil. Takže je dobře, že nám to odstřelil. Sinterlujuk. No tady bohužel už není vidět ten záhvrt, kde střílel, ale tady někde to bylo. Ne? Dobrý, ne? Největší úspěch na vrchu zatím. Letošního. Sinterlujuk.